Nastal čas Vánoc a já bych vám všem chtěla poděkovat za podporu, pomoc a pochopení, které jste v průběhu roku projevovali naší základní škole a podíleli se také na přípravě této krásné akce. Věřím, že naše společné úsilí mít v Dubňanech kvalitní a moderní školu, která bude plnohodnotně vzdělávat a rozvíjet naše děti, nás posune každý rok o kousek dál. Přeji vám všem krásné prožití vánočních svátků se svými blízkými, naplněný pohodou, klidem, štěstím, vzájemným porozuměním a láskou. Vrchol dnešního programu, hudební, taneční a hlavně pěvecké vystoupení, které si pro vás připravil pěvecký sbor dětí a učitelů naší základní školy pod vedením paní učitelky Lenky Dobišové. Dále v programu vystoupí pan Marek Dobeš a Petr Novotný s akustickým bandem, Radek Klíč, rytmické nástroje, Vojta Herka, baskytara. Hudbu složil a texty k písním napsal Marek Dobeš. V poslední písni se na realizaci podílel také Peťa Novotný. Zavírám dům a dávám se snům do spáru noci, kde nejsou traci, kde si jen ty. V pokoji zůstal obrys tvé tváře a měsíční záře s jistotou potvrdí, že jsi to ty. Ráno až zazvoní budík a ví, že tentokrát zvoní na poplach. A že až otevřu oči, tak nespatří tvůj obrys na stěnách. Usínám z bázní, kdy zvonění zazní, kdy svizíš jak sen a necháš mi jen pochybnost o tvé přítomnosti. Ráno až zazvoní budík a ví, že tentokrát zvoní na poplach. A že až otevřu oči, tak nespatří tvůj obrys na stěnách. Když jsi mi zpívala, má milá, rozmilá, koledou vánoční, si mě nakazila. Koleda vánoční, nejradše mě zní, odbyl se usnívá.
když si mi podala má milá, rozmilá chladnou vodu pít. Hlava se mi točila, Voda z mých dlaní se ve víno promění. A pak stalo se, že cestou k vám mě provázelo svítání. Na na na, na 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 na, na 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 na, na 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 na, posílám obálku, tý věty, co na dálku snad tě potěší. A přitom podvíčky můžeš číst větičky, tiše a bez řečí. S každým dopisem odchází ven kousek mého já. A tak rozdávám, beru a rozdávám, až mě zbývá. Do schránky jak do hnízda hážou lidi peru dětí, řečnosti, úhonky vět. A tak na nejrůznější místa přilétají ti do táku se zvědavostí na odpověď. Paní v okýnku si trošinku usmává do paní. Když jsem chtěl na dopis nálepku na leku s názvem Křeké. Když čeká slovíčka, co lezou hlubíčka, při hrubé násilí se můžou zamíchat, proto příčení nemíchat, ať vám neuletí. Do schránky jak do hnízda hážou lidi peru dětí, řečnosti, úhonky vět. A tak na nejrůznější místa přilétají příkladáků se zvědavostí na odpověď. Nejsem asi z těch, co mají klid, srdce očičí. Hlas ve mně křičí, dost, kde tak je spravedlnost, si ráno z peržovaku. Tak píšu ti vyžání, které zavání světem razítek. Snad je to snadnější, ne všem příjemnější, láska zapomíná.
žal, ze sna se usměl dítě, koledu někdo zazbýval a pod tím vším je ukryta zpráva, že se blíží Vánoce. Z kostela u kapucí proudí sváteční dach a lí se do nočních stín, jak myšlenka, když se chce spát. A pod tím vším je ukryta zpráva, že se blíží Vánoce. Až večer zapálí svíčky na stole, až z kořáka rokluje na druhý břeh, potom se budu ptát, zda po celý rok jsem žil jenom tak, abych víc dával a míň už bral, než loni. V novinách na první straně píšou, že svátek je tu, že někde složili zbraně, místo Vánoc oslava slunovratu. A pod tím vším je ukryta zpráva, že se blíží Vánoce. Zatímco Ježíšek rozdává dárky, Děda Mráz přilétá k nám, přijel k nám z veliké dálky, tu jeho řeč od někud znám. A pod tím vším je ukryta zpráva, že se blíží Vánoce. Večer zapálí svíčky na stole, až z kořáka rokuje na druhý břeh, potom se budu ptát, za po celý rok jsem žil jenom tak, abych víc dával a míň už bral, než loni. schovala se v koutě, jak malé černé kotě se skoulila a spí. Jak třetla tiše v koutě své růžové dítě, tak uspala i dítě v postýlce na vlnách.
růžové jak dítě, a v té síti teď dítě, chyť se na tiše spí. Chyť se na tiše spí. Když přijde večer, tak oči jdou spát, zavřou se do sebe a jdou mi lhát. Kreslí mi růžově, pohádky jsou o mně. Hloupý Honza zase úspěch měl a přitom já jsem opět naletěl. Sny kreslí růžově, pohádky jsou o mně. Realita proniká do všech zákoutí, sotva co zavřeští první kohouti a růžový zámek se navrací do stránek. Tak nevím, jestli sním, tak teď už víš, proč tě vždycky oslovím. Vezmi mě za ruku, ať mám jistou záruku, že mi nezmizíš. Vezmi mě za ruku, ať mám jistou záruku, že mi nezmizíš. Zdá se vše jen snem a hračkou na klíči. Tady jsem nad věcí, když lampy rozsvěcí, a tak se dívám. Okna jako uhlíky blikají do dálky, není daleka. Tisíce radistů přání si na cestu chtějí dát. Nový rok zaklepal na starou bránu s přídělem nadějí a nových plánů. A jestli do roka budem si moci říct víc a sobě navzájem pohlédnout do očí, ruce si podat, ještě z přátelství bych si přál. Ohňostroj ukončil kosmický boj s vesmírem. Krajina po boji, kastiklá závoj, znaveně dých.
věcí. Nový rok zaklepal na starou bránu s přídělem nadějí a nových plánů. A jestli do roka budem si moci říct víc a sobě navzájem pohlédnout do očí, ruce si podat ještě z přátelství. Nový rok zaklepal na starou bránu s přídělem nadějí a nových plánů. A jestli do roka budem si moci říct víc a sobě navzájem pohlédnout do očí, ruce si podat ještě z přátelství. Letos slaví náš pěvecký sbor kulaté výročí od prvního vystoupení. Já teda nevím, jestli to můžu říct, ale je to již 30 let, kdy pěvecký sbor pod vedením paní učitelky Lenky Dobešové poprvé potěšil veřejnost svým vystoupením. Takže Leni, my bychom ti za to chtěli strašně moc poděkovat a těšíme se na další vystoupení. Já moc děkuju. Já jsem nechtěla vůbec dneska mluvit, byla jsem ráda, že tady na to mám lidi. Ale něco musím říct. Takže děkuji moc. Naše první vystoupení bylo tehdy na Kulturním domě a vzpomínám si jako dnes, kdy mě bylo nějakých 22 let a já jsem přišla s nějakými představami o tom, jak to má být. Takže si představte, že 22letá holka došla na kulturák, možná si to někdo budete pamatovat. Vyvěsila jsem tam, že bude konkurs do sboru. A opravdu chodili rodiče s dětmi a já jsem si je vybírala, jo. Prostě holka došla z města a myslela si, já nevím co tehdy, že to taky jako běžné, ale od té doby jsem vlastně byla ráda, že můžu předávat to, co mám prostě nejraději. A napadá mě jedno poselství, když každý předáme ze sebe to, co máme rádi, tak vlastně nemusíme už víc dělat. Takže já ze srdce děkuju a děkuju za takové mladé hlásky, které chtějí zpívat. Takže díky i ty taky mladé hlásky, co stojí vzhledu, protože bez nich by to taky nebylo a bez všech lidí, co nás tady vlastně celou dobu podporují. Takže já moc děkuju a těším se, doufejme, že se uvidíme i příští rok, my to nikdy nevíme, vždycky se uvidíme.
Advent to je doba, kdy rozžínáme různá světélka, vánoční výzdoby, ale také adventní věnec postupně jednu svíčku po druhé. A zároveň nám to připomíná, že máme ještě rozžínat jiná světla. Světla dobré, lásky, odpuštění. Je to příležitost také k tomu, když třeba s někým nemáme úplně ideální vztahy, protože se v průběhu roku něčím nějak pokazili, tak teď zase dát najevo, že o dobrý vztah stojíme. Když máme pocit, že ten druhý udělal něco horšího než my, že my jsme zase tak nic špatného neudělali, no tak přece pokud máme trochu pocit, že jsme ti lepší, no tak ten lepší by měl udělat ten první krok. A k tomu, abychom na to nebyli úplně sami, na to rozžínání těch světélek, k tomu bych vám chtěl dát nejenom tedy to adventní přání, ale také takové adventní požehnání. Pán s vámi, požehnej vás, všechny vaše blízké, všechno vaše úsilí o dobro, tam, kde je to třeba těžké. Všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně, Bohu díky, ať se vám mnoho dobrého s Boží pomocí daří. V programu máte, nesem vám noviny, protože většinou známe první sloky a další ne, tak tam máte pomůcku, takže budeme rádi, když se s námi zaspíváme.